Hlas a obraz jste mě potvrdili. Já vám tedy přeju dobrý večer. Vítám vás na mém dalším webináři pro nové klienty, pro nováčky, základní webinář o společnosti Skyway neboli Nebeské cesty. A budu poslouchat, ale nedívat. Dobře, v pořádku. Já jsem si tady jenom tak jako na úvod jsem si tady připravil takový, řeknu opravdu, malinký, ale výstižný, fakt výstižný, výstižnou větu, kde i na oficiálních stránkách a hlavních zdrojích je tato věta napsána a běhá už i na sociálních sítích, tak je to o tom, že přijmeli jsme to nejlepší, co bylo před námi a poučíme se z těch chyb v dopravní infrastruktuře a z dopravních vytváření, tak my teď v tuto chvíli děláme tu nejúčinnější a nejbezpečnější, nejspolehlivější dopravní systém všeho, co kdy existovalo. A já si i teď dovoluju si i teď ze svého pocitu i říci, že tvoříme nejprestižnější dopravní systém, který v nejbližším období vstoupí na světový trh. To je moje krédo, teď, nyní. Tak a přistoupíme tedy k základní prezentaci. Pro každého začíná vždycky každý den tou budoucností, protože za celý den to, co já vytvářím, tak si já sám tu cestu otvírám pro tu budoucnost. Každým mým rozhodnutím, každou mojí volbou, každý ráno já touto cestou a i tímto i žiju, protože to, co mě potkává každý den, jsou úžasné věci. Samozřejmě i na těch schůzkách s lidmi, ty informace, které přicházejí, jsou úplně úžasná. Tak představuju vám nejinovativnější kolejnicovou dopravu, která obsahuje jak nákladní, osobní, městskou i dálkovou dopravu. Jsme takzvaně čtyři v jednom. Jak vidíte, můžou být kolejnicové systémy vedle sebe a můžou projíždět jak na vrchní estakádě, tak na spodní estakádě. A může to být propojeno i s nákladní dopravou. Tady je další obrázek, který obsahuje, řeknu, třicetinu té dopravy, kterou my v dnešní době máme vyvinutou a je již v reálném čase. A jsou to fakta, která nyní Skyway společnost vytváří proto, aby jsme vstoupili na světový trh. Jsme projektem multifunkčním. Řešíme komplexní dopravu. Je to doprava nové generace. A kdo je autorem této technologie, této kolejnicové technologie? Je to Anatolij Eduardovič Junický. Vědec, vynálezce, vizionář. Už od útlého mládí v podstatě toužil po výškách nebo po i letech do vesmíru. Ale zjistil, že ty lety do vesmíru jsou velmi obtížné, ale co je to hlavní, jsou velmi ekologicky zatížitelné pro naši planetu, pro naši přírodu, pro náš čistý vzduch.
Proto zůstal na zemi, ale vytvořil zcela nový pohled na dopravní systém, který se pohybuje na druhé úrovni. Jak vidíte, řídící pracovník dvou projektů OSN má více jak 150 vynálezů a patentů. A prosím vás, v oblastech elektrotechnického a chemického průmyslu, stavebního inženýrství, dopravních transportů a ještě dalších technologií, které ještě v tuto chvíli ani my jako investoři si nedokážeme představit, co ještě před náma je. V bioinženýrství, patenty, vynálezy. Z toho vzniklo 20 knižních monografií a více jak 200 vědeckých prací. Co se týče ocenění, medaile, různé diplomy, čestný titul rytíře vědy a umění, více jak 40 diplomů z veletrhů, z výstav celosvětových, mezinárodních i místních. Jedna z cen je tato zlatá tryga, trojské spřežení, které dostal pan Junický za nejinovativnější technologii vynalezenou v dopravní infrastruktuře a kterou jsme obdrželi v červenci 2018 v hotelu Ambassador v Praze. Ano, slyšíte dobře, v Praze. A co bylo vlastně na tom začátku? Na tom začátku byla myšlenka, byla vize, byly animace. Tady vidíte obrázek video animace, která byla stvárněna pro nás, pro ty první plynoucí podporující investice pro tuto technologickou dopravu, aby se prezentovala veřejnosti. A tady v této oblasti je finanční nákladnost na výstavbu právě této inovativní technologie na určitém místě. Je to 300 milionů dolarů za výstavbu certifikačního parku, polygonu, muzejního místa, prezentačního místa a vlastně i v dnešní době už v reálnosti prezentující veřejnosti. Jsme všude na sociálních sítích, které znáte, jakékoliv znáte. Pak je tady i termínový vektor výstavby našeho ekotechnoparku. Proč ekotechnoparku? No, protože je ekologický, je samostatně soběstačný. Najdete v tom ekotechnoparku cokoliv, co my k životu lidé potřebujeme. Ať už to je voda, nebo ryby, nebo melou, nebo paprika, rajče, cokoliv. Tak je tady rok 2015 až 2018. Jsme v roce 2019. Ale než se začalo kopat, což bylo 17.10.2015, tak stál pan Junický na zelené louce. Nebylo tam nic. A ještě to byl zkušební polygon pro tanky. Takže poměrně dost zničená země. Nebo kus té země. A tady si říkal, co teď v tuto chvíli 2015 na konci, co já vytvořím. Tady jsou i obrázky ze začínající stavby. A byl vydán plán v roce 2014. Plán na 15 etap. Já jsem se připojil v květnu 2016 v šesté etapě. Jsme v roce 2019 a jsme ve 13. etapě. Máme před sebou ještě dvě etapy a ukončíme startupovou část této technologie.
Stále ji ještě můžeme podpořit. Stále můžeme být spoluvlastníky této technologie. Ale nikdo nevěděl v roce 2014, co se samozřejmě v průběhu let stane a přihodí. Tady vidíte mapu. Je tady ikonka Skyway Ecotechnopark. Je to díky tomu, že jsme dostali katastrální číslo a jsme v podstatě zařazení do celosvětové mapy. Jinak se nacházíme 60 km od Minsku, od městečka Mariny Gorky, kde je náš polygon umístěný. Jinak při výjezdu do této vesnice, jak ze severu, tak i z jihu, máme tam vítající billboard, kde je ekotechnopark a kde jsou zviditelněni dva dopravní systémy, jako je Unibike a Unibus. A tady už jsme přímo v našem ekotechnoparku. Tady vzadu vidíte náš 48-místní modul Unibus. Tady vzadu je výstavba 4 ekodomů. Tady je lanový nebo strunový most, na který má také speciální patent na výstavbu tohoto mostu. A zde je v prvopočátku byla vybudována budova ekologická nebo ekodům, kde na střeše je rostoucí zeleň. Jsou tam i malé keříky, ovocné keříky. Pan Junický si při návštěvě, pokud má nějaký ten čas, tak si tam jde utrhnout nějakou tu zeleninku. Další obrázek ukazuje 15-metrový stožár, na které se pohybuje pružná doprava. Tady vidíte Unicar 8-místní, který je na pružné dopravě, tady je stanice a od stanice k tomuto stožáru je 200 metrů a k dalšímu stožáru je 400 metrů bez podpěry. Jak již vždy říkáme, Dunaj v Bratislavě mezi Petržalkou a Bratislavou je 400 metrů široký. To znamená, že tato kolejnice jde napnout nad celou šířkou Dunaje, třeba v regionu Bratislava a Petrželka. Tak to je jedna z dalších. Tady vidíte i veřejný provoz, který byl uskutečněn v srpnu 2018, kde jsme investoři měli možnost být přítomní na dní otevřených dveří a zároveň, kdy byla nám, investorům, veřejnosti představená doprava už v reálu, tak jak funguje, i s těmi cestujícími. Takže prvních 3000 lidí, pasažérů se mohlo svést, tuším, že 4, 3 nebo 4 systémy. A věřte, že první historická jízdenka, kterou jsme všichni obdrželi, nebo část teda investorů, kteří ji obdrželi, tak to byl obrovský, velký emocionální zážitek. Že za 3 roky, co se dokázalo za podpory nás, obyčejných lidí, nás, pracujících lidí, zaměstnanců, lékařů, politiků, právníků, to nikdy nikdo tak to nedokázal. Zde je projev pana Junického a skrumáž všech investorů, kteří velmi pečlivě poslouchali novinky a události, které nás potkali a které i nás potkají teď do velmi krátké budoucnosti. Tady je i letecký pohled,
Tady je trasa teď v tuto chvíli, která čeká na výstavbu zhruba tak 23 kilometrů, kde se bude certifikovat vysokorychlostní dráha, kterou již máme v reálu, které se dostanu později. A co je tím hlavním pohonem, hlavním systémem, je motokolo, které se pohybuje na kolejnicových nosnicích. Uvnitř té kolejnice jsou předepnuté ocelové struny. Několik desítek jich může být vedle sebe. Ty ocelové struny se v určitých kilometrech zakotví, napnou se jako struna na kytaře a ten další materiál, který vidíte tady kolem těch strun, tak to je speciální plnivo proti antikorozi a proti hluchu. Hluku. Jinak vždy ty kolejnicové estakády jsou ve struktuře dvou kolejnic vedle sebe, téměř vedle sebe, anebo v rozpětí určitých desítek centimetrů. Vždy to má čtyři kola, ale ocelová kola to má ve velikosti 50 až 70 centimetrů. Takže nemáme pneumatiky. Nemusíme dofukovat. Nemusíme kontrolovat. Dnes jsme měli hodně zajímavou schůzku, kde nám bylo řečeno, že za celý rok se prodá 2,5 miliardy pneumatický pneumatik. Já si nedokážu představit, kdo by vypočítal potom ty škodliviny, které jsou z pneumatik sjížděny na vozovku a potom do ovzduší. Takže máme ocelová kola. Vedle ocelového kola je právě ten pohon, to motokolo. To motokolo splňuje koeficient pohybu v 99%. Ten zbytek je počítán na proklus. Stejně tak, jako když vidíte staré železnice, které vyjíždějí jenom na nějaké slavnosti nebo během prázdnin, tak sami vidíte, když oni se rozjíždějí, tak nejdřív se ty kolečka prokluzujou, a teprve po několika vteřinách, možná minutách, se vlak rozjíždí. Tady ten údaj, co se týče spotřeby. Já v dnešní době tvrdím, že 150 km za hodinu už nejedu. Protože to, co se děje na dnešních silnicích, je prostě úžasný. A pokud tento fakt se dá změnit touto naší technologií, tak pojďme do toho. Spočítaný průměr v dnešní době, řeknu, je tak na 40-50 kilometrech. A to ještě možná ještě dlouhej v tom propočtu. Ale ve spotřebě vůči jiný dopravě jsme na 0,35 litru. A věřte tomu, že my to, co vidíte za mnou na obrázku, co jsem vám říkal, že se pohybuje na druhé úrovni, tak my těch 150 km pojedeme několik desítek minut, možná i hodin, se stejnou frekvencí kilometrech. To znamená, že my na těch 100 km těch 0,35 litrů spotřebu máme. Tady vidíte pana Junického a Michala Kirikčinka, který je moderátorem pro mateřskou společnost Global Transport Investment, v kratce GTI, které se možná ještě později vrátím, mám ji tam zmíněnou. A představte si, jako že to je dynamo
pohon vyrábějící nějakou elektrickou energii. Tady je to, co jsem před tímto slajdem říkal. Obrovský, těžký, dýzlový spalovací motor, 150 km, tvrdím, že už tuto rychlost nikdy v dnešní době ani nevynaložím, ale spotřeba je 8,5 litru, ale při této kilometrové rychlosti. To znamená, když tam vemu půlku, no tak budeme na 5 litrech, na 5, na 6 litrech. To znamená 25x více oproti naší technologii. A co je ještě psáno v našich technických poznámkách, co má pan Junický pro nás, aby jsme dokázali vysvětlit, že tento bezpečnostní systém, který zde je a je součástí té pohonné jednotky Skyway, tak tento systém zabezpečuje 100% nehodovost. Vylučuje 100% nehodovost. Snad jsem to vysvětlil dobře. Je to tam tak psáno, máme to černé na bílém. Vylučuje 100% nehodovost. Tak a jsme na městské trase, jsme na Ecofestu v roce 2017, 1.7. Tady vidíte, že naše moduly a zařízení, dopravní systémy se nabíjejí větrnými turbínami, solárními panely, to znamená, jezdíme na obnovitelné zdroje. Tady to černé okýnko bohužel se při webinářích nespouští, ale je tam 10-vteřinové video z mého mobilního telefonu, kde jsem v roce 2017 jsem natáčel Unibike, který se vedle nás investorů pohyboval asi tak 8-10 kilometrovou rychlostí ještě bez pasažérů. A jsme o rok později, 4.8.2018. Tady vidíte veřejnost, lidi, tady Unibus, 16-místný, před ním je možná umístěna nastupovací a vystupovací stanice. Tak, jak jsem vám to ukázal i na prvotním obrázku, kde už cestující seděli v tom horním unikáru na pružné dopravě. Tady vidíte první technickou zkoušku strunové dopravy, která byla provedena v roce 2001 u Moskvy v městě Ozeře. A co je psáno, to je dáno. Z tohoto testu vyšlo 5 patentů pro pana Junického. A každý patent, každý vynález má nějakou cenu. 2001. Tady vidíte, to je podle tak nějak v té představě, je to malá průhledná budka na bezpečnostní hlídací systém kolem celého ekotechnoparku. No a aby toho nebylo málo, tak pan Junický si řekl, jelikož můj ekotechnopark už má nějakou hodnotu, no tak já si svůj systém bezpečnostní vydobím, vynalezu sám. A tak vzniknul. Máme ho kolem celého ekotechnoparku. A tady i ty barevné rampouchy, co tady vidíte, ty tyčky, tak to je součástí toho bezpečnostního plotu. Je to také strunový plot po celém ekotechnoparku a dá se říct, že opět ušetřil finance proti tomu, aby mohl nějakou externí firmu mohl požádat o to, o zabezpečení našeho ekotechnoparku. Moje skupina, součást mé skupiny,
Tady vidíte ekodům, nahoře vidíte tu zeleň. Tady měla být představená super lehká trať. Ale na den otevřených dveří na Ecofest nebyl dodán ten správný materiál. To znamená, že se bohužel tato doprava nám investorům nepředstavila. Byla pouze ten systém, ten nový dopravní systém, byl představen vedle toho ekodomu, který já tady na obrázku mám také. A proč tady mám tuto klávesnici nebo tyto zvonky, klaviaturu a tady tu dvanáctku? Tak to je v následujícím slajdu, kde ve 12. patře sídlí manželka pana Junického, Naděžda Kosareva, která je zodpovědná za marketing. Zde je i její zmodnění nebo zviditelnění, kde my jsme okolo ní, protože my jsme den před Ecofestem jsme se rozhodli, čtyři auta, že se pojedeme podívat na to, kde naše firma sídlí v Minsku. Po této návštěvě nám paní Naděžda dala adresu technologického centra, kde je teď v tuto chvíli, kde se vyrábějí vlastně naše dopravní systémy. V této budově sedí veškerý inženýrský tým. A tady je viditelná ta technologická budova, kde se vyrábí naše systémy. A co za ty, já říkám 2016, kdy někdy začátek roku 2016, kdy se začala výstavba nebo výroba našich nákladních, osobních a nákladních vozidel. A tady, jak vidíte, je 7 osobních a 2 nákladní vozidla, které jsou připraveny k sériové výrobě a vstupu na trh. Tady je i, jak jsem říkal, v Marině Gorce je bude vytvořena vysokorychlostní dráha, kde bude tento systém certifikován. A ještě věříme, že bude i v jiném kraji nebo v jiné zemi bude i spuštěna certifikace, a což si myslíme, že to budou Spojené arabské emiráty, které nám teď v tuto chvíli pomáhají s realizací a vstupem na veřejnost. Co chci vypíchnout, co chci zdůraznit? Za 4 roky je tato doprava hotová, tento systém, tento modul, tento zde 48 místní a tato vysokorychlostní dráha byla představená právě v září na Inotransu 2018, kde před 2 roky, v roce 2016, byl představen unibike, dvoumístní unibike a 16-místní unibus. To byla první veřejná prezentace. Je to největší mezinárodní železniční veletrh v Berlíně, v Evropě. Železničáci říkají, že kdo není na Inotransu, jako by neexistoval. Takže tady máme druhé představení vysokorychlostní dráhy. A to, co a jak prohlásil pán Junický v roce 2016, že nám představí vysokorychlostní dráhu, tak se stalo. Takže teď se máme na co těšit, co bude v roce 2020 na Inotransu, který my určitě nevynecháme. Jedna taková technická poznámka. Já na každých mých přednáškách a přednáškách tak ukazuju takovýto plán.
Ten plán je ze Škoda Mladá Boleslav. Ten plán říká vývoj vozu 49 měsíců, 5 let. A vidíte, co my jsme tady stihli za 4 roky, možná necelé 4 roky, 7 dopravních systémů. Ale pozor, tady to je vozidlo, ale my jsme to udělali od zelené louky, od dopravních systémů až po dopravní moduly. Takže to je moje technická zkušenost z mého života, z mého působení na technickém místě ve Škodových závodech. A co je i další součástí Skyway společnosti? Vozidlo pro handicapované lidi jako nový model, který je absolutně soběstačný i pro handicapovaného člověka, protože toto vozítko je zároveň i součástí tohoto vozidla. Zadní část se otevře, je tam malá rampa, s vozíkem tam vjede za volant, zaaretuje se a v podstatě může vykonávat jakoukoliv činnost, která by byla spojena teda s přepravou vozidla. Tady, jak vidíte, už v reálné podobě, jak jsem říkal, železniční výstava Berlín 2018, vysokorychlostní unibus na 500 km v hodině. A už na začátku řešíme komplexní infrastrukturu, dopravní infrastrukturu. Máme, když si to spojíte s námořní dopravou a leteckou dopravou, máme 500 km osobní dopravu. Rychlost 500 km. Letadlo vzlítává něco kolem 600, 700, 800 km a vlastně i těch 800 km v hodině nebo 900 km v hodině se pohybuje na tom nebi. Ale když si spočítáte nástup, výstup, kufry a tak dále, tak je spočítáno a to, co má pan Junický úžasně stvárněno v naší knize 100 otázek a 100 odpovědí, já říkám, že to je naše Bible Skyway, tak tam má veškeré tyto výpočty udělány. Tak aby jsme si to dokázali představit. A je to tam i jednoduše vysvětlené. To znamená, jak říkám, řešíme komplexní dopravní systém. Máme městskou, nákladní, vysokorychlostní, rekreační dopravu. To znamená univerzální, rychlá, spolehlivá, bezpečná, komfortní, nezávislá na klimatických podmínkách. Máme rozpětí 120 stupňů Celsia. Minus 70 až plus 70 stupňů. A i teď, v tuto chvíli, je testován speciální unikár právě pro Spojené arabské emiráty. Kdybych tady měl vysvětlovat, co všechno se udává, udělá v tom našem systému, bylo by to hodně dlouhý. Jak vidíte, nad křižovatkami řešíme zácpy. Můžeme přes centrální park. Násyp a výsyp, co se týče nákladních systémů, během pár vteřin. A je technicky dokumentováno, že tento systém má nepřetržitý provoz. To znamená, i ten násyp a výsyp se neprovádí to, že tento dopravní modul se zastaví, vysype a zase rozjede. Může pokračovat plynulou jízdou a vlastně během pár vteřin je ten náklad vysypaný. No a tady vidíme samozřejmě zeleň
Můžeme se pohybovat ve výšce od 5 do 100 metrů. Ano, od 5 do 100 metrů. Co se týče sociálních důsledků naší dopravy, tak tvrdím, že jsou to náklady, provozní náklady a ušetření času. Nám v dnešní době ušetření času tím cestováním, ať už to je do zaměstnání nebo na dovolenou, kamkoliv. 500 km rychlostí jste v tuto chvíli spočítáno cca téměř pohybující se v průměru, že za 30 minut byste byli z Brna do Prahy naším systémem takhle rychle. A ještě je tady nějaká průměrná cena, kde by to bylo za cenu 200 korun. To jsou sociální důsledky, ale co v dnešní době řešíme? Ekologii. V dnešní době je to zásadní problém. Řeší ho všichni politické strany, všichni politické firmy, ať už to je Evropa, ať už to je celosvětově. Řeší to Evropská unie, všichni. Jsou dané statistiky a výsledky a propočty, že 2-3 generace v budoucnu a nebude kde se schovat před špatným ovzduším. A my teď tady máme tuto ekologickou dopravu. Jak říkám, pohybuje se na obnovitelné zdroje. Nemáme žádné násypy, výkopy. Zabíráme půdu z 5% oproti tomu, co se teď zabírá při výstavbě dálnic, železnic, mostů, já nevím čeho všeho. Nízké nulové emise. No, nemáme výfukové plyny. Nemáme výfuk. Jedeme na elektrický zdroj. Nemáme pneumatiky. Nepotřebujeme posypové soli na zimní provoz. Žádné vysoké napětí ani elektromagnetické pole. Migrace živočichů pod i nad naší dopravou je zcela bezpečná. A co se týče vůbec i narušení podzemních vod, jednoznačně. Jedna obrovská návštěva, která byla v roce 2017, tuším, že snad v září, tak proběhla mezi panem Junickým a jeho svátostí panem Dalaj Lámou. Je známo, že pan Dalaj Láma má obrovský smysl pro nové technologie a i co bylo tím hlavním, tak je, že naše doprava byla posvěcena panem Dalaj Lámou, a což nám přispělo i k té velké popularizaci tomu, že jsme v této oblasti. Dharamšala je určitý projekt asi na 11 kilometrů, protože tuto oblast navštíví během roku něco kolem 1,5 až 2 milionů lidí. A tato oblast je velmi logisticky obtížná, ale naše doprava by pomohla vlastně tomuto regionu k tomu turismu. A ještě ekologická doprava. To je to hlavní. Já tady mám napsáno květen 2017. Takže upravuji návštěva květen 2017. Mám tady tento slide, ale těchto slajdů bych tady mohl mít na desítky. Je tady první představení v Rusku unikáru, 18-místného unikáru na této výstavě, kde byl představen.
A ukázal bych vám dalších desítku obrázků z různých výstav. Logistika, doprava, nová technologie, zavádění systémů, elektrických systémů, navigačních systémů. V podstatě do toho všeho my spadáme. A co samozřejmě i doprovází veškeré firmy. Má to i Škoda Mladá Boleslav, má to Volkswagen, má to Jaguar, má to Siemens. Mají to jakýkoliv zvučné firmy, které potřebují splnit vůči externím zákazníkům nějaký prestiž nebo image. Tento certifikát Mezinárodní unie, která sdružuje veřejnou dopravu, jsme dostali v únoru 2018. A teď pozor, vysvětlení v podstatě, co tento certifikát pro nás znamená. Unie sdružuje 1400 dopravních společností a výzkumných organizací ve více než 96 zemí světa. To je mazec. To je velké číslo. A co je jádrem této činnosti a této platformy? Sdružuje 18 000 profesionálů po celém světě. Ve Škoda Mladá Boleslav je 20 000 zaměstnanců. A čemu napomáhá? Při komunikaci s dopravními úředníky a zástupci médií. Tento mezinárodní certifikát jsme dostali v únoru 2018. Další certifikát, který jsme získali teď v lednu, tak je to od společnosti SiGlobal, která napomáhá společnostem, jako je Coca-Cola, Samsung, McDonald's, Amazon, Hewlett Packard, Johnson Controls, ten je i tady na Mladoboleslavsku, Johnson Controls. A je to při vlastně organizaci bezpečnosti a zdraví zaměstnanců v daném podniku, v dané společnosti a v podstatě i, že je nastavený management pro fungování této společnosti na správné úrovni. Tak tento certifikát máme teď od ledna. Ještě asi nezaschlo razítko. Další, to mě asi před půl rokem na jedné prezentaci mě toto uchvátilo, že už v roce 1914 malíř jménem Amen, moskevský malíř, vlastně zvýraznil Moskvu 1114. A když to tak řeknu, běloruský občan, ne ruský, ale běloruský občan, pan Junický, předběhl malíře o 100 let. Jsme v roce 2014, když jsme začali s lidovým investováním a s výstavbou ekotechnoparku, polygonu, certifikačního místa pro naší budoucí dopravu. Co myslíte, chtěli byste bydlet v takovémto ekologickém domě? Já určitě ano. A co tyto ekologické domy zvýrazňují, stvárnějí? No, návrat k přírodě. Nemusíme mít té doškové střechy, nebo z asfaltu střechy, nebo mít eventuálně cokoliv, jakoukoliv krytinu. Ale můžeme mít zelenou střechu. Na ní i mít k tomu životu, k potřebné k tomu životu. Nějaký ovocný stromeček, keř nebo cokoliv, angrešt, rybíz. A tady vidíte i v každém rohu jsou pojmenovány jako větrné turbíny, které budou pro ten chod, vnitřní chod toho ekologického domu.
Já osobně bych určitě přivítal a jestli budu mít tu možnost a příležitost si takový dům koupit, kde by se jeho cena pohybovala, byla vyřčená cena, že by to bylo 1,5 milionu korun. Já třeba můj svůj dům ekologický je z dřeva postavený. Já jsem šel taky touto cestou, ale můj dům stál 2 miliony 800 tisíc. Kompletně celý vybavený. A tady je další dům, který je také na ekologické bázi. Když já jsem se připojil v roce 2016, bylo 200 zaměstnanců. Mezi nima samozřejmě designéři, inženýři, architekti. A v dnešní době společnost sdružuje už více jak 900 zaměstnanců v roce 2019. Jenom pro představu. Technologický vývoj ve Škoda Mladá Boleslav sdružuje 1500 zaměstnanců. To už je co říct, že naše společnost GTI má více jak 900 zaměstnanců. Vysokokvalifikovaný pracovníky, inženýry, designéry. Výrobní hala na traťový systém. Už dříve na slajdu jsem vám ukázal, že my stojíme před touto budovou. Je na průmyslové zóně jižně od centra v Minsku. Vedle této budovy se staví další výrobní závod, protože poptávky a poptávek je velké množství. Mnoho a mnoho. Je informace, že je více jak 200 rozličných projektů, které jsou v tom běžícím procesu v té realizaci. Ale vždycky je někdo první. Spojené Emiráty jsou první. Ty jsou prioritou. A tady je i ta první schůzka s představiteli na vládní úrovni, právě ve Spojených Emirátů, a kde se došlo k výhodám dopravního systému Skyway, co se týče vlastně v té realizaci, výstavbě a návratu investic. Ať už to jsou nízké náklady, energetická náročnost, minimální spotřeba, úprava terénu, plná automatizace. My jsme plně automatizovaní. Slováci říkají ve svém jazyku, že náš systém nemá rušnovodiče. V česky je to velmi úsměvně, má to úsměvný význam. Vysoká rychlost. 500 km za hodinu a určitě pan Junický má připraveno ještě i něco v kapse. Minimální náklady na provoz, obnovitelné zdroje, využití těchto obnovitelných zdrojů, negativní vlivy na člověka, úspora času a finančních nákladů a hlavně rychlá návratnost. Je spočítán projekt, který by stál něco kolem Bratislavy, který by stál asi 22 milionů eur a návratnost by byla něco kolem 6-7 let. Což dosavadní infrastruktura v žádném případě, dopravní infrastruktura v žádném případě nemůže dosáhnout, nemůže splnit. A tento summit, který proběhl v únoru 2019 právě v Dubaji, kde se sjelo z více jak 140 zemí vládní zástupci, tak
byla představena naše Skyway doprava i těmto lidem, složkám, firmám. A i tyto naše dopravní systémy nejsou tak, řeknu, zbůh darma představeny, že tady mezi nima stojí největší budova světa, Burj Khalifa, která má přes 800 metrů. Chci jenom říct, že po tomto summitu se zvedla obrovská, ale obrovská vlna zájmu už velkých a obrovských gigantických firem na trhu. A v dnešní době už není o čem pochybovat, že tato doprava bude na veřejnosti a první stát, který to bude a bude to vlastnit, tak, nebo spíše bude to provozovat takto. My to vlastníme, my jsme spoluvlastníky této technologie. Tak tato země prvně uvede náš dopravní systém na veřejnost. A na dalším slajdu je tento pán, je předsedou vlády a viceprezident Spojených arabských Emirátů. Má hodně dlouhé jméno a tady vepředu před ním sedí jeho korunní princ, syn. Je to jeho syn. A jeho synovi právě byla tato doprava představena mnohem, mnohem dříve, ještě s dalšími dopravními systémy. Toto video a tato skutečnost, veřejnost, realita je stvárněna na YouTube videu, na YouTube kanálu. Když si tam dáte Skyway Dubai, Skyway korunní princ, nebo jakýkoliv příznak, co se týče Skyway plus něco, tak vám vyjede už mnoho, ale mnoho prezentačních videí o realitě a faktách Skyway systému. Další, co je velmi podstatnou informací, je, že v tomto roce 2019 bude Ministerstvo dopravy v Dubaji podpořovat projekt 19% z rozpočtu města. To už asi něco značí. Já bych řekl, že to je právě ten velký příval investic do ekotechnoparku. Nebo respektive do teď v tuto chvíli ještě do startupové fáze výstavby a realizace dopravního systému. Návrat k přírodě. Strunové dopravní systémy využijí kompletně, se dají využít v jakékoliv lokalitě, v jakémkoliv regionu. Reliéfy krajin nejsou pro nás překážkou. Tento dopravní systém právě s ozelením velmi obtížných klimatických míst a s výrobou, a teď opět, s vlastní výrobou humusu můžeme ozelenit klimatické, velmi obtížné, plusové klimatické regiony a propojit je s naší strunovou dopravou. V každé této budově může být rozdílná, já nevím, může to být hotelový komplex, tady vzadu může být obchodní centrum, tady může v tomto být nějaké výrobní systémy a my můžeme v poklidu žít v zelené přírodě vedle našeho systému, dopravních systémů. Je to v podstatě jeden z dalších projektů pod názvem lineární města nebo smart města, smart city. To je v dnešní době tak jako moderní. A teď už se tak jako blíží závěr. Vážení investoři, noví klienti, já jsem se za tímto člověkem rozhodl i stát v roce 2016 v květnu. A přede mnou na stole stály pouze jenom myšlenky.
jenom vize, nějaké animace. A já jsem se tohoto člověka podpořil, rozhodl podpořit částkou přesahující 100 000 korun. A mé rozhodnutí bylo během hodiny při registraci, protože jsem si přečetl, nebo respektive ten člověk, který mi ho představoval, tak mi řekl jeho úspěchy, jeho kroky. A věřte, že za 40 let to, co pan Junický dokázal a teď v tuto chvíli ukazuje světu a ještě bude ukazovat světu, tak to bude obrovský přerod v 21. století v dopravním systému. Tento člověk je i velmi duchovně založený. Má obrovské srdce a i jako obchodník se musí samozřejmě chovat v rámci současných obchodních transakcí a vůbec podpisování kontraktů, tak je to velká výzva mezi velkými a obrovskými giganty, třeba jako je Jaguar, Bentley, Porsche, Rolls-Royce. To jsou všechno automobilky zvučných jmen. Ale věřte mi, že my budeme ta nejprestižnější značka v naší kategorii. Co se týče nového loga, který bude pod názvem obchodní, nebo bude to obchodní značka fondu jako Ekoplanet, tak ta bude registrována jako obchodní značkou a viditelnou pro celý svět. Tak jako v každé firmě, v každé společnosti jsou určité kroky. Je to vývoj, je to budování té značky a teď v tuto chvíli budeme potřebovat další podpůrné prostředky, certifikáty, licence na to, aby jsme tu veřejnost, která teď ještě v této době má nějaké pochybnosti, já sám za sebe, to už je v podstatě nulová emoce, tak já tvrdím, že každý, je to prostě vývoj. A my tento znak, který, jestli si představíte, že to je z historického z období, kde tento znak zvýrazňuje yin a yang, tak my zde máme, že naše příroda modrá, modrá, zelená příroda, teda je propojená s modrou barvou, jako s nebem, s mořem, a která je tou ekologickou dopravou pro dnešní 21. století v dopravních systémech. A jinak naše motto, buduj Skyway, zachraň planetu. Já jsem si z jedné přednášky a prezentace vzal tento slide. Nazval jsem ty hory Ašpaky. Je to, s čím my den co den vstáváme i uleháme třeba do postele a během dne nás tyto fráze, tyto věty nás provázejí. Věřte, že značka Skyway jako obchodní značka bude během pár let, možná tvrdím už pár měsíců, bude tou největší značkou, která bude v přerodu dopravních systémů a v podstatě zavádění nové generace. Ponorky byly také stvárněny v animačních filmech nebo v kreslených filmech, vzducholodě. To samé.
A v dnešní době brázdějí námořní nebo oceány vod. Stejně tak jako Sikorský, vrtulník Sikorský, 150 let. Všude někde něco začne. Myšlenka. Ale co mě při jakémkoliv zásahu, jakékoliv informace, co mě v tu chvíli lítá hlavou? Podívám se na to až příští týden, nebo až potom, pozítří, zítra, za hodinu. Ale věřte mi, že na těchto horách přesně při těchto rozhodování zahynulo mnoho lidí. V myšlenkách se zahynulo mnoho lidí. Já sám za sebe, jak říkám, já jsem měl během 2 hodin jasno. Mně ta technologie v tuto chvíli mění život. Tak to mám takhle. Já bych ukončil tu technickou část představení technologie Skyway a přešel bych do možností finanční. Je to tak, že my můžeme zůstat u té morální podpory. Pak můžeme zvolit finanční investici a býti a sledovat vývoj projektu Skyway zpovzdálí. A nebo můžeme zde zvolit aktivní spolupráci, kterou já jsem po 25 letech ve Škodě Mladá Boleslav zvolil, tu aktivní spolupráci, kde můj život, můj čas, můj den se skládá z mého plánování, z mého času a z mého rozhodování, co i se ten den stane, nebo co proběhne. A věřte mi, dneska jsem zrovna telefonoval s jednou paní a říkal jsem jí krátký svůj příběh a ona říkala, no ale pokud ty lidi zjistí, že si vydělají stejné peníze za 2, 3 schůzky během jednoho jediného dne a nemusí být v té práci od 7 hodin rána do 6 hodin do večera, tak pokud tyto lidé zjistí tento potenciál a zjistí vlastně ten vnitřní pocit toho, kde jim je dobře a co je bude bavit v tom životě, tak je tady tato jedna z možných příležitostí teď v tuto chvíli. To znamená aktivní spolupráce se Skyway společností. Věřte, že tyto společnosti měly také svůj vývoj, ale při vkladu do Google $10 a za 16 let, pokud jste vložili svému dítěti $10 při jeho narození do jeho vkladní knížky a on tam při vstupu do života měl $100 000, tak si myslím, že i vy jako rodiče jste nemuseli mít starost o to, že tento mladý muž, mladá žena vstoupí do života bez jakýchkoliv problémů. Protože ať chcete nebo nechcete, ať kam vstoupíte, jakoukoliv nohou, levou, pravou, otevřete jakékoliv dveře, všude se platí. Jenom sluníčko máte zadarmo a noc, kde spíte. Další společnost Apple začali v garáži. My jsme začali na zelené louce. Alibaba možná začal někde v nějakém bytě. Ale ze 100 dolarů, ze 100 dolarů za 18 let, to znamená při plnoletosti mého syna nebo mé dcery, má 1 782 000 dolarů. Uf, musím říct, že já si teď si tuto chvíli s naší společností dokážu představit. Tady Microsoft, Walmart, obchodní společnost, Boeing, letecká společnost. Jsou to společnosti, které procházely stejnými vektory času, plánování. A kde jsou teď? Ale my tam nejsme. Já tam nejsem. A
Stejně tak jako tito pánové od Apple, pán od Facebooku, pán od Alibaby, nebo pánové z Izraele, kde se rozhodli při založení vyhledávače Google, tak stejně tak bude mezi nimi a už je i Anatolij Edvardovič Junický. Je to nová epocha rozvoje společenství, lidského společenství. A vy se teď v tuto chvíli můžete stát tím největším spoluvlastníkem největší gigantické dopravní technologie 21. století. Co se týče investičních programů, jak jsem se zmínil v průběhu, velká mezinárodní železniční výstava v Berlíně pod názvem InnoTrans založila i investiční balík pod názvem InnoTrans. V tuto chvíli jsme ve 13. etapě ve druhé fázi. 13. etapa byla rozdělena do tří fází. Měla by nastat během pár týdnů. Přechod do 14. etapy by mohl být, je to moje domněnka, konspirační teorie, tak jak máme předanou informaci, že by mohla být během 2 měsíců. Ale nechme tyto termíny na naší společnosti, na našem vedení. Oni přesně vědí, v jaký čas, kdy co má skončit a kdy co má začít. Pak máme další investiční nabídky a tohle jsou prémiové balíky pro velké, obrovské společnosti, kde třeba tento balík je 50 tisíc dolarů, což je něco kolem asi milionu, přes milion korun. Ale tato společnost a nebo tento jedinec, podnikatel, získá 3 miliony podílů. Naše společnost nám, investorům, garantuje nominální hodnotu 1 dolaru. V dnešní době máme my podíl, jeden podíl, který se pohybuje, řeknu, v průměru 0,03 centů. To znamená, že 1:1, jeden dolar, jeden podíl, je teď v tuto chvíli získáván za určitou slevu. Toto na tomto balíčku je to 60-násobná sleva oproti nominální hodnotě 1 dolaru. Jsou i menší balíčky. Proto máme crowd investing nebo crowdfunding. To znamená lidové investování nebo veřejné investování. Investujeme nyní do soukromého kapitálu společnosti Global Transport Investment, certifikovaná, licencovaná, registrovaná na britských Panenských ostrovech. Proč? Každý by měl vědět, co je offshore společnost a jaké podmínky offshore společnost splňuje vůči veřejnosti, respektive vůči novým investorům, které budou v příštích letech spoluvlastníky akcií, ale až na veřejném trhu. Až budeme veřejné obchodovatelní. V tuto chvíli získáváme uzavřené emitované podíly startupové společnosti GTI, které jsou zálohou na budoucí akcie. Takže asi takto. A jak tady vidíte, za 1000 dolarů získáte 35 000 podílů. V dnešní době nejoblíbenější balíček je za 5000 dolarů. To je 100 tisícová investice v korunách a více.
Mít z 5 000 dolarů 235 000 dolarů, tak když jste viděli, co ty společnosti dokázaly za pár let, které vstoupily na veřejný trh. A tak to bude i s naší společností. Pokud by této společnosti opravdu měl ještě nějaké pochyby, může naši společnost podpořit 15 dolary. V přepočtu 200, 300 korun. 250, 300 korun. A nový klient získává 225 podílů společnosti. Naše garance máme výhodu v tom, že nakupujeme za centy, získáváme centy, jistotu máme v tom, že to máme podpořeno klientskou smlouvou, nějakou nominální hodnotou a konvertabilní smlouvou, v překladu možná slovenský je kupně-prodejná smlouva, ale je to konvertabilní smlouva, která zajišťuje našimi investicemi pro vás, pro nás, výstavbu technologie, hmotného majetku. My získáváme hmotný majetek. Máme nemovitost, vlastníme nemovitost. Nemovitost, která bude ale v rozvoji globálního světa. Takže pokud byste si chtěli koupit nemovitost na bulharském břehu, nebo na tureckém břehu, nebo kdekoliv, doporučuji zvolit jakoukoliv investici zde ve Skyway, a abyste si mohli zajistit jakoukoliv dovolenou nebo nějaký výletní domek v této lokalitě, v zajímavých lokalitách. Nebo na Korzice, nebo na Sri Lance, nebo si koupit vlastní ostrov. Kdo ví. Tato společnost má základní aktivum a byla ohodnocena dvěmi nezávislými firmami na 400 milionů, miliard, pardon, na 400 miliard dolarů. My jsme vstupovali na veřejnost s tímto základním kapitálem, které bylo rozděleno, teď mě tak jako neberte vážně, ale 50 na 50. 50 získává má firma jako vlastnictví a my máme těch druhých 50, který je vlastně rozděleno do těchto podílů se slevou, které my teď získáváme. V dnešní době je zapojeno více jak 400 tisíc aktivních lidí a tady vidíte z 200 zemí světa. Jeden můj investor mi poslal informaci o tom, že televize CNN vysílá ve 212 zemích světa. To už je nějaký údaj, že jo? Pro nás všechny. To není vymyšlený. CNN, televize. To je taky gigantická značka. A taky začali s nějakým mikrofonem jenom v nějaké kanceláři, aby mohli vysílat pro x desítek lidí, stovky lidí, tisícky lidí, miliony lidí, miliardy lidí. A kdo ví, jaký mají v dnešní době zisky? Tady, jak fungují investice do Skyway. Investor, Skyway Capital jako obchodní společnost, která sdružuje veřejné investice, které plynou do GTI jako engineeringu, a tento engineering dělá vývoj, výrobu, zkoušky, no a co je i tou naší prací, tak to je propagace. No a ta propagace, to je to, co děláme my.
každý den, telefony, kontakty, schůzky a doporučování dalším lidem a ukázání příležitosti a šance, co mohu já teď v tuto chvíli změnit mým rozhodnutím a mojí volbou a vlastnit tuto technologii na x desítek let v budoucnosti. A to je náš vývoj. Jak jsem se již zmínil, Global Transport Investment je v hodnotě 400 miliard dolarů a na jejímž základě jsou vydávány teď v tuto chvíli, prosím vás, toto je překlad z Google, protože anglický share je jak akcie, tak i podíl, takže tady je v mém překladu, já říkám podíl společnosti nebo podíly společnosti. GTI spolupracuje pouze s právnickými osobami. Společnost byla založena na britských Panenských ostrovech. Proč? Jsme offshore společnost, která má nejlepší a nejbezpečnější podmínky pro investory. Registrace společnosti můžete zkontrolovat na této stránce. Jaké máme možnosti? My jsme věřiteli a akcionáři, pardon, v této oblasti jsme akcionáři společnosti GTI a jsme právoplatnými členy akciové společnosti, jsme zaregistrováni do registru akcionářů. Ty mají specifikum a i číselnou řadu tam, kam jsme registrovaní. A jsme a můžeme pobírat každý rok ze zisku svá dividendy. Pak je druhá možnost, kdy my se zůstaneme věřiteli, nepodepíšeme akcionářskou smlouvu. Ještě. Akcionářskou smlouvu a zůstáváme pouze na dobu 3 let, kdy tam máme daný vklad a po 3 letech nám bude dáno zhodnocení v určitých procentech. Není to nějaká velká sláva, ale samozřejmě ve množství dané investice, to může být třeba i velké zhodnocení, ale nejsme spoluvlastníky této technologie při vývoji dalších a dalších a dalších projektů, které budou spojeny s vývojem a s prodejem a i s budováním po celém světě jakéhokoliv produktu, který vzejde ze společnosti GTI, respektive od pana Junického, co vzejde za projekty. A za projekty, co tady máme před sebou? Tady máme most. Tady máme mosty, tady je Unimobil, tady je bezpečnostní systém, tady je dron a mnoho dalších projektů, které budou představovány postupně a postupně. Tato základní dopravní infrastruktura, kterou my teď v tuto chvíli budujeme, je to tím prvním krokem k tomu, aby jsme se dostali k dalším projektům. A tak, jak já jsem tady předeslal, tak to jsou ty adresné projekty, do které se budeme moci jako akcionáři, už jako akcionáři se budeme moci zapojit. Co vlastně už nám teď Skyway může splnit? Tak, jak jsem říkal, u těch gigantických společností za 10 let můžete mít obrovské jmění.
za 16 let, za 18 let, za 20 let. A tím si můžete, tím teď v tuto chvíli, můžete i zajistit budoucnost. Vaším rozhodnutím zajistíte budoucnost vašich dětí. A ta je teď v tuto chvíli závislá na těch všech rozhodnutích, které děláte. Můžete zvolit to, co teď se dá z těch finančních produktů se dá získat. Ale nebo nejen v naší společnosti, ale můžete se podívat do jakékoliv rozvíjející společnosti nebo projektu, ale hlavně s důležitostí to, aby ty projekty měly něco hmotného nebo službu pro zákazníky. To je startupová společnost, to je offshore společnost. Zvychází službou. To něco, aby ten dotyčný vlastnil a měl. A my můžeme teď v tuto chvíli, buď zvolíme stavební spoření, tady vidíte na 6 let, tady je jenom porovnání s toho spoření s vkladem do investičního projektu, do technologického projektu. Tady je 6 let zhodnocení, dám tam 24 tisíc, po 6 letech ve stavebním mám tuto částku, ale tato částka mi zcela určitě nepokryje studium nebo cokoliv jiného. Možná mi pokryje za 6 let, že si vyjedu na jednu opravdu 14-denní zajímavou tady evropskou dovolenou. Ale pokud chci, aby mě to něco řešilo do budoucna, anebo za 6 let, abych měl nějaké zajištění, tak volím balíček za 24 tisíc korun, který má ve svém obsahu 36 tisíc podílů. Ale za 6 let, a viděli jste, kolik za 16 let měl Google, z 10 dolarů 160 tisíc dolarů. Tady z 1000 dolarů je za 6 let nominální hodnota. Počítáno s nominální hodnotou 36 tisíc dolarů. 800 tisíc korun. V reálu za 6 let může to být trojnásobek nebo i více. Srovnání je pouze příkladem a není reálným porovnáním konkrétní nabídky. Ale to je štěstí přeje připraveným. Takový slogan já bych třeba teď použil. Ale těchto těch 800 tisíc korun v nominální hodnotě mi 5 let studia na vysoké škole určitě pokryje. Co se týče stavebního spoření, kde já dávám částku na 6 let 1500 korun, zhodnocení za 6 let je 1% a pokrytí opět tak na jeden rok. Pokud zvolím, tak jak jsem říkal, že nejoblíbenější balíček je za 5000 dolarů a ještě tady mám tu možnost si tuto částku dát na 10 splátek, tak získávám 235 tisíc podílů. Tato částka mi po 6 letech řeší pro mladí lidi, pro začínající páry, buď studium na vysoké škole, nebo zabezpečení života, včetně bydlení a hypotéky. A ten dotyčný vám za 10 let vám bude vděčný, že jste tuto volbu udělali. A co já řeším v dnešní době? Mám maminku 83 letou a ještě má fyzické i psychické věci pohromadě. Jak se říká, všech 5P pohromadě.
Ale ve chvíli, kdy bychom museli využít jakoukoliv pečovatelskou službu, tak při jejím důchodu bychom museli doplácet, jsem se ještě ani nenapil, bychom museli doplácet 4400 korun, takže by chybělo někde 7000 korun. Ale věřte, že jsme vycházeli z čísel poměrně levných. Další věcí je, máme i tu zkušenost, 5 let se starali o maminku, celé příbuzenstvo, jakmile maminka odešla z domu, ne z bytu, ale z domu, dům prodali, nezbyla jim ani koruna, protože mezi příbuzný se rozdělily veškeré náklady. Štěstí přeje připraveným. Penzijní připojištění. Právě to byla moje, to byl můj příběh v tom, že já v ten čas, v roce 2016, možná 15, někdy na konci, on byl květen, ne, 2016 na začátku, kdy jsem zrušil po 16 letech penzijní pojištění. Jděte do banky a zjistěte si, kolik máte teď našetřeno na penzijní pojištění. Já ho věnoval sem do technologie. To znamená, že tady penzijní připojištění při 500 korunách na 10 let, které vám udělá za 10 let 97 tisíc, nebo při vkladu 1500 korun na dobu 10 let, tak vám vydělá 266 tisíc, které v porovnání s investice 24 tisíc a v porovnání mezi touto nějakou základní částkou, kde vy vložíte 24 tisíc korun a opět si to zase můžete rozdělit na 10 měsíců, tak je 36 tisíc podílů. Ale ovšem v hodnotě 1:1, co se týče jeden podíl, jedna akcie, ku jednomu dolaru. Vážení, já vám děkuji moc, že jste sledovali tento webinář, že jste dali té hodině a půl šanci nebo šanci mé osobě tomu, abych vám dal možnost pootevřít tu pandeřinu skřínku obrovských možností v tom, že žijeme jen jednou. Máme vymezený čas a co v tom vymezeném času my vytvoříme nebo uděláme jakékoliv rozhodnutí, vždycky rozhoduje o naší budoucnosti. Ať už se stane cokoliv, tady vždycky to je správně. Vy sami volíte tu svoji zkušenost, tu svoji příležitost, ale věřte, že zavřené dveře zůstanou jenom zavřené dveře. A pokud budete chtít zkusit otevřít ty dveře, budete stále jenom u toho zkoušení. Ale pokud ty dveře otevřete, tak vstoupíte do neznáma a pak zjistíte, jestli to funguje nebo nefunguje. Vážení přátelé, děkuju vám za pozornost. Já vám přeju prima krásný večer a uvidíme se na příštím webináři. Zatím ahoj. Krásný večer.